Ahoj, vítám vás u mě v kuchyni opět, vaření s Jančou. Zase se tady, nebo je tady neděle a něco sladkého samozřejmě po obědě, takže jsem se rozhodla, že upeču mokacihlu. Potřebuji kakao, rozpustnou kávu, olej, zakysanou smetanu, já mám 400 gramovou, budu ale potřebovat 4 vrchovaté lžíce z té smetany, polhrubou mouku, 4 vajíčka celá, moučkový cukr, 2 vanilinové cukry, 1 kypřící prášek, na ozdobu polebu bílou jsem zvolila, hrnek vlažného mléka. A to by bylo teda pro začátek to, co je tomu potřeba. Tak si to hezky připravíme. Sem si rozbiju všechny 4 vajíčka. Celá. Přidám si tam 4 vrchovaté lžíce té zakysané smetany. Vůbec nešetřím, protože čím víc té zakysané smetany tam bude, tím lépe. Takže 4 vrchovaté lžíce. Přidám si tam vanilínový 2 cukry, moučkový cukr, opět 4 takhle vrchovaté lžíce, tady do toho mléka, vlažného mléka, si dám 1 lžíci rozpustné kávy. Už to mám všechno okolo, ale to nevadí. Promíchám, aby se mi hezky ta káva rozpustila. Takže si vás chviličku vypnu a nebudu vás tím zdržovat. No, když jsem si moka kafe takhle hezky rozmíchala, tak si ho naleji tady k tomu s tím mlíkem. Přidám 2 hrnky polohrubé mouky. Jeden hrnek oleje. Kypřící prášek. Celý. A rozmixuji na těsto. Když mám všechno rozmixované, tak mám tady takovouhle formu. Vypadá to jako cihla. Já tomu říkám cihla, takže
těsto si naleji do té vymazané a vysypané formy. Vysypu si tam přibližně 3/4 toho těsta. Na chviličku dám na stranu. Sem si přidám jednu zarovnanou lžičku, asi tak zarovnaná kaká. Lehce rozmíchám. A vleji zbytek toho těsta rozmíchaného s tím kakaem do formy. Už to mám okolo, protože koukám hezky na tu mísu a káplo mi to vedle, ale to vůbec nevadí, to se vždycky uklidí. Tak. Lehce si to projedu sem a tam. Opravdu jenom zlehká. A dám do trouby péct na 180 stupňů na hodinu. No a tady už mám cihlu hezky vyklopenou, krásně měkkou. Už je i trošičku vychladlá, takže si rozpustím tu bílou polevu nebo tu světlou polevu a tou si to hezky poleji. V troubě jsem měla cihlu hodinu a čtvrt na 180 stupňů, dokud se mi nedopekla, protože je opravdu velká, takže potřebovala o čtvrt hodiny déle. No, takže si ji hezky nazdobím a potom už jenom závěr. No a tady už mám cihlu nazdobenou, politou hezky tou bílou polevou. A využila jsem ještě rozpustné kávy a tou jsem z lehonka posypala vlastně tu moka cihlu. Jsem posypala ještě zrníčky té rozpustné kávy. Tak a nechám to hezky zatuhnout, vychladnout hezky a pak vám ukážu už jenom řez. No a tady už mám moka cihlu nakrájenou s polevou vynikající chuti. Přesně to, co jsem o to očekávala, tak je to velmi dobré. I chuťově opravdu chuť moka kávy. A moka cihla, ta velká, mě vyšla na 79 korun. 4 vejce 12 korun. 4 lžíce zakysané smetany 20 korun, 4 lžíce cukru 10 korun, plus ty 2 vanilínové cukry a prášek do pečiva jsem počítala 10 korun i s tím moučkovým cukrem. 2 hrnky mouky 2 koruny, 1 hrnek mléka 4 koruny, 1 lžíce rozpustné kávy jsem počítala zhruba 10 korun. 1 hrnek oleje 6 korun a 1 bílá poleva 15 korun. Takže jsem se dopočítala k částce, že ta velká cihla mě vyšla na 79 korun. Jsem velmi spokojená, je to zase něco jiného ke kávě nebo k čaji. A já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli moc hezky a abyste se měli dobře. Ahoj, příště uvaření s Jančou.